Ahoj lidi, než začnu tohle video, tak vám chci něco říct. Prosím, abyste neřešili ten zvuk, jak mluvíme, protože to je naše první video a nějak jsem to pokazilo. Tak to prosím neřešte. Vítám vás z dnešního videa. Dneska to bude 99 nocí. A s kým tady jsem? Snel, čau. S mojí sestřenicí. Tak jdeme na to. Bohužel budete mít záběr jenom u mě, protože Nelče to nějak blbne. Takže doufám, že vám to nebude vadit. Užijte se video a dobré to. Takže já jdu jdeme asi první nasekat dříví. Pojď nějak vedle mě a teď vidět, co taky děláš. Jdu tam. Takže jdu hezky sem k našemu plamínku. Ježiš, ty se zasadila jsem stromnou, tak jsi úplně výborná. Jak tady chceš vydržet dní, Nelly? Hele, tak dlouho, jak dáme. No já bych jsem chtěla jakoby maximálně třeba 30 dní. Nebo tak prostě. Lidi, už začneme po třetí, jo? Takže to... Dobrý. Vidím už... Dejte like. Ano, dejte like a odběr. A děkuji vám moc za 52 odběratelů, to je nejlepší prostě. Fakt jste nejlepší. Beru uhlíky a já tě furt pronásleduju, protože chci, abys byla v tom videu. Prosím tě, nemusíš mě pronásledovat. Už no. Co? Tak to bylo. To nějak rychle, ne? Jdu pro peníze. Tak, vemu rádio. A já už jdu radši pryč. Čau. Dostal jsem plasnout. Nemám No, teď mě něco jednou hryzne a chcípnu. Jej. Nebo už jsem tu. První noc je to vždycky easy peasy lemon squeezy, nebo co to říkám? Tak. TV. A jdeme to dát do ohýnku. Nebo přispějeme tady tomu. Kde chceš? Aha, tady chceš. Jdu pro další dříví. Protože dříví není nikdy dost. Tak. Tak už je konečně den, já se jdu podívat po dřívích. Pro těch jakoby free dřev, nebo jak se to říká? Prostě pro takhle Dřev, no dřív. dříví, tady máme. Nevím. Já chci Yes, mám vás. nohu. Já chci bunny food. Beru jídlo. Jdu hlavně pro jídlo. Aha. Ať máme prostě na hodně toho, protože když jsme tady už 20 nocí a tak už tady je megálně málo jídla prostě.
A celkově beru i jakoby různý věci, co přijdou před ruku. A teďka na Podnos. podnos. Tak. Teď jsme v nějaký kůlničce. A vidím tady tohle. A tam je sekera. Je tam prut. No. Nevím, co z prutu uděláme, ale nevadí. Proto můžeš lovit ryby. A Z rybníků. mám hodně šrotu. Mám kanister. Říkala jsem, že jdu hlavně pro jídlo, ale skoro žádné jídlo nemám. A mám samý šrot. Dostala prut. A teď dám running. A běžím domů. A Timure, nechoď za mnou, teď jdeš jeden. Ty vole. Co? Po mě se rozběhly 2 alfa vlci. Hele, já už jdu radši domů. I-E. Day 2. Jo, jde. Hele, já jsem vykraftila zase věcí, to započít. No, hele. No, ty jsi to. My tam ty to. Ty stojí do sežrala všechno, co tam bylo. No, já jsem měla velký hlad, já už jsem skoro umírala od hladu. Padlo mě, chápeš to? No, úplně tucho. Jedu teďka hodně pro dříví, ať pak máme klid. Tam podle správního, abys měla jít na jídlo. Já sbírám potřebné věci. Já jsem teď v lávový prostě věci. Jo. Ty jsi v takových zajímavých věcech a já jsem tady kolem domečku. Ale lidi nevíte, já taky půjdu s Nelčou. V pátý noci, nebo tak, prostě půjdu s Nelčou, takže to omrkne taky. Nebo omrkneme to spolu. Já jsem to udělala takvu. No tak to je v počicích, ale. Co? No já mám málo života. Že jako umíráš jako od hladu? No od hladu ne, ale že mě teď trošku jako kultisti zabili malinko. No tak, Nebo přizabili. no tak běž. Nebo já jsem nahoře, tady mě nedokážou zabít. Jak mám plný bug. More, co vy děláte? Já jdu do hrobku. Já jsem našla mikrovlnku. A A našla jsem dom? To není Našla jsem dom. To není mikrovlnka. To je mikrovlnka. Není. Je.
To si děláš srandu. Já? Ne. To, Já jsem omylem všechno vyhodila z inventáře. to nebože. Ale všechno se to pozbírala na zpátek. Už ven, A no. night is approaching. Lidi, kdyby se ptali, proč jsme takový jakoby bez nálady, tak už to hrajeme prosím vás po třetí. Už jsem to stejně říkala. Ale já bych jsem fakt ráda jako natáčela i s tebe, ale prostě to nejde. Hm. Ale zkus to třeba. Hele, já vám dám takový sneak peek. My možná budeme natáčet i Dress to Impress a tam Ano. zkusím mít svou kameru. I když to nebude tolik potřebné, ale zkusím. Ano. Na ty 2 dorty, akorát pro nás, vem si 1 door. Ale On ti přidá životy i to. Podívej tady. Tady máš dort. lidi, my půjdeme ten ráno, půjdeme pro dítě, jo? Takže Takže tak. a já nemám sekeru. Jakože mám sekeru, ale jako je... Já mám revolver nebo. Není moc plná. Tak, teďka jdeme... Sky is on fire. Co to Sigma? Nepochopila jsem trochu. Pa. Já se jdu podívat, kde je dítě. A už vím, kde je dítě. Daughter. Tak to dám na ty. Počkej. Běžím. Počkej, jestli jsem tady nějaký prostor, co se tam mají. A už vidím. Já taky. Počkej, tady je něco. Je to otevřu. Počkej. Já otevřu. Do prčic, já jsem minula 1 náboj. Já mám oštěp. Dobrý. Zrovna teď ho máš. Počkej, teďka střílem. Ale oštěp, kamo, ten je... Pozor na ty za tebou jak. Tak, teď je toto... Otevřeme a jdeme pro dítě. Já vezmu všechno maso, Okay. aby tam měl jídlo. Tak, i tady všechno, co se mi vyjde. A teď tu. Počkej, já otevírám toto. Zle. Pistol. Dobrý, Tak jak ji vemu. mám. Hezký backflip jsem hodila. Tak já jsem vzala všechno maso, co jsem mohla vzít a jdu na zpátek domů. Teď já, počkej, vemu všechno to. Máme 14 masa. To. Ne, vlastně míň. 13 masa mám. Už jsem vzala 2 alfa, pro tebe a pro mě. Okay. Jakože si tady spoustu masa nechala. Protože jsem měl myslíš. Okay. Já jdu za tebou. Já ti dám všechno do inventáře a dám to na chladníko. Teď jsem to v torbe. Ne, já jsem to jako u vlku do prčic. Tak doufám, že se chcípa. Do prčic, jo, chcípa. Ne, dělám si srandu. Já mám se vždycky ptát, jestli chcípa nebo ne. Missing child has been rescued. Tak další den jdu prozkoumávat. Teď už zůstanu doma, protože nemá smysl nikam chodit. Teďka je lunch, jdeme se najíst. Já už jsem se najedla. Ježíš, ty to tady ty. Ne.
Já mám oštěp a pistoli, ale na pistoli nemám žádný náboje. Já mám, neboj. Já mám jenom tu špatnou sekeru. Vem si ty peníze. Já vzala. Tam máš ještě jedny. Nemám. Už mám 20 peněz. Já mám 30. Tak jdu se připravovat na prozkoumávačku. Doufám, že najdu banku. No. Já půjdu teďka s tebou. OK. Pojď za mnou. Počkej mě. Jsem to lidem slíbila, že půjdu s tebou. Aby taky viděli něco zajímavého, protože jako když tady kroužím jak blázen kolem našeho doupěte, tak jako uvidí jako to, co asi každý viděl. Jo, asi tak. Dobře. 3, 2, 1, počkej, jdeme. Jdeš, dobrý. Já si radši vytáhnu zbraň pro jistotu. Dali, pojď, tady ten kůň. Jdem si něco koupit. Já tady zabiju kraba. A nějaký divný Kde je ten chlap s tím koněm? Jo, to je naším směrem, pojď za mnou na ty. Jdeš? Pojď na ty. Hele, tady je nějaká, tam je. Hej, kam jdeš, ty vogo? Jdeš do lavy přímo? Tak, to je super. Nebo to do lávy, debil. No. Ty chápeš to? On jde do lavy. Hej, on chcípnul. Aha, tak ne, kam oni jsou nějaký. Pojď na ty tam. Pojď nahoru na ty. Kde? Já jsem tam už byla. Jo, ok. Tak já jdu zase prozkoumávat. Jo, já jdu něco koupit. Obranu hlavně koupím. Tak. Chtěla jsem obranu, tak jsem si koupila obranu. Jsi furt nahoře? Co? Jsi nahoře ty? Nejsem už. No. Já už prozkoumám. Zabila jsem vlka. Ok. Jdu zabít ještě jednoho. Aha, už tě vidím. Do prčic. Zabila ses? Ne. Nebo jakoby, Já jsem se, jak to mám říct, já jsem se teďka jakoby zabila sama, protože jsem sežrala něco, to jsem sežrat neměla. Kdy máme ten náš dům? Komu na ty pomoct mi? On mě tady chce zabít vlk. Kde se, já tě nevidím. No, já jsem na záchodech. Tak uteč, blázne. No nemůžu. Já jsem... Já jsem chcípla. Ty vole. Já nemám ani bandáž, nic. Tak to je super. Okay. No já jsem taky umřela. Tak to už je asi znamení, že máme jít hrát The Swimmer. Počkej. Takže lidi, pokud se vám tady tahle hra líbila, dejte like a odběr.
A ahoj! Ahoj.